Čau, já jsem Denny, tohle je Škola pádu a dneska vám povím něco o lanech a pádech. Tak, než si koupím lano, tak mě samozřejmě zajímá, jakou má barvu. Když si jdu koupit nový lano na lezení, tak v první řadě chci dynamický lano, ne statický. A pak mě zajímá druh lana. Dneska jsme ve sportovním sektoru, takže chci jednoduchý lano. Dál ještě v horách používáme poloviční lana neboli půlky a dvojitý lana neboli dvojčata. Na každém novém laně najdete takovouhle hezkou tabulku a tam jsou údaje vzešlý z testování v laboratorních podmínkách podle evropské normy, kterou musí splňovat veškerý lana na českém trhu, na evropském trhu. A nejdůležitější údaj z tady toho je počet pádů. Ten se pohybuje mezi 5 a 15, běžně ty lana mají okolo 8-7 pádů a čím víc pádů, tím díl by mělo, tím delší životnost by to lano mělo mít. Tady to lano má například 7 normovaných pádů, ale to neznamená, že když do toho 7x spadnu, tak se roztrhne. Není pád jako pád. Normovaný pády jsou opravdu brutální, namáhají lano v jednom místě, dokud nepraskne. A takový pád na stěně, na skále téměř nikdy nevyvinete. Takže není vůbec potřeba se bát o lano, do kterého padám, že ho během pár pádů musím vyhodit. V praxi nedává smysl počítat si počet pádů do lana a výrazně užitečnější je sledovat kondici lana vizuálně a pohmatem. Například tady už mi kouká jádro. To lano jde takhle zmáčknout úplně v klidku, nedělá to takovouhle hezkou kapku. Takže tady to lano už říznu, tady je to lano ještě dobrý. Lano bez technologie Tefix, čili jádro není spojený s opletem. Tak, druhý lano s technologií Tefix, jádro je spojený s opletem. Jo,